Viděli jsme, že Boleslav má aktuálně dobrou formu, vyhráli 3 utkání. Viděli jsme přesně, co nás tady čeká, že to bude těžký boj, že dostat se přes jejich obranu, přes jejich aktivní hru, kterou jsou schopni hrát a nastřelovat kotouče a jít po nás. Na to jsme byli připravení. Myslím si, že to utkání ovlivnilo to, že jsme dostali trošku nešťastný gól první, pak samozřejmě penalta a od té chvíle to utkání bylo trošku takový na vážkách. Snažili jsme se kluky nabrat, aby jsme to bylo roztáhli, aby jsme se přes ten valík dostali, ale musím říct, že Boleslav to vlastně vydržela, dá se říct, až do té branky, kterou jsme dali v powerplay. Těžko jsme se přesně dostávali, pak jsme byli zbytečně podrážděni, měli jsme hodně vyloučených. Si myslím, že ten zápas ovlivnilo, to určitě jsme hráčům vyčetli a i ještě zítra si to rozebereme, protože pokud máme, myslím, 9 vyloučených, tak ten zápas se těžko nějak se obrací. Chyba na naší straně, nedali jsme branku ze hry vlastně 5-5, přestali jsme spoustu oslabení, ale neměli jsme nějaké přečíslení 3-2 na jednoho po celý zápas de facto, takže musím říct, že Boleslav prostě ten zápas vlastně od stavu 2-0 byla schopná kontrolovat, tak těžko jsme se procesovali, takže zbývá mi, než soupeři pogratulovat, když to bylo možná vyhrocené utkání, ale asi zaslouženě vyhráli, protože jsme nedokázali překonat jejich dobrou obranu a nedali jsme vlastně branku 5-5. Tak já bych se nechtěl opakovat, já si myslím, že jsme povolili velmi slušný výkon a ještě bych to šišku zdůraznil, že pomohlo soustředit se na hru ve čtyřech, protože soupeř má velice kvalitní přesilový hry, obě dvě, a na to jsme se hodně zaměřili a každý trenér je spokojený, když vidíte, že hráči plní to, co jsme si řekli, a myslím si, že to bez zbytku splnili a za to zasluhují absolutorium, protože i ve třech jsme přežili a hráči plnili to, co jsme si řekli, takže z tohohle důvodu si myslím, že si naši hráči zaslouží pochvalu, 3 body nad Pardubicema samozřejmě vždycky potěší, konec byl trošičku komplikovanější, zkomplikovali jsme si to nešťastným vyhozením našeho brankáře, takže tam naštěstí pak už žádná golová šance z pozice soupeře nebyla, takže přesto, že výsledek 2-1, tak konec byl sice trošičku nervóznější, jak říká kolega, ale myslím si, že to bylo v rámci utkání takový, jak to má být. Tomáš Frábl, Sport, na pana Rohlíka, to máte třetí zápas za sebou, tým pod vaším vedením, tak vidíte tam nějaký progres, jak se zdálo, že jsme se moc do šancí nedostávali. Já navážu na to hodnocení toho utkání, tam jsme se nedostávali z důvodu toho, že soupeř hrál výborně obranu a progres, měli jsme málo času, ty zápasy jdou vlastně rychle po sobě, nebyla žádná přestávka, měli jsme vlastně před tím nástupem a nemáme moc času měnit nějak moc organizaci hry, ale myslím si, že na klukách jak s Kometou, tak Fondem byl vidět chuť a určitý progres v tom nasazení a v tom jakoby v emocích. Dneska to možná se potočilo trošku proti nám, že tak těch emocí negativních v podobě vyloučení a zbytečně rozčena bylo hodně. Já si myslím, že máme důležitý utkání doma s Karlovými Vary v úterý, na to se chceme připravit. Tím říkám, že dneska určitě jsme chtěli jsme vyhrát, ale prostě jsme narazili na dobře organizované soupeře a nebyli jsme schopni prostě vstřelit víc branek, ale myslím, že ten tým i na tréninkách trošku ožil a že je vidět, že věřím tomu, že to už tepne nahoru.